třetí kolo. Já děkuju svýmu bývalému kamarádovi, že mě nominoval do tady té debilní soutěže. A společně tady s Fusínem jsme chtěli nominovat Járu Hrubýna. A bychom chtěli nominovat Peťu Žila a Majora. Takže... A tímhle se omlouvám Vojtovi. Snad se to už povede. Snad už teďka to dáme. Tak co? Pardon. Fusku, než to skurvíš. Výborně, zatím se vede fakt dobře. Ta hladinka to je centimetr, maximálně 2, to už tam musí na polika do sebe. Výborně, nadspět. Zas. Prázdnej, dobrý. Konečně.